O co vám jde? Promiňte, pane, říká, že když sedí vzadu, dělá se mu špatně. Co? Jemu? To je Scotch Eddie. Psychopat a vrah. Zaživa rozsekal mačetu 4 lidi. A v autě se mu dělá špatně? Držte ho dozadu. Dobře, tak dělej. Vlez tam. No, nepůjde to, pane, on tam nevleze. Já ho docela chápu, taky se mi vzadu dělává špatně. Poslyš, Eddie, tak si sedí k okinku a já ti ho na pár centimetrů pootevřu. Je to marný, pane. Vepředu sedět nebude. Musíš jít dozadu, Eddie. Pane, říká, že jestli máte kinedril, takže by tam vlez. Uhněte vy mě, koto. Já si s ním promluvím. Tak, Eddie, dostačilo. Poslední varování. My se s tebou párat nebudeme. Zalez tam. No tak. No. Všichni spokojení? Ano, pane. Tak, jedno.